Takže dobrý večer. Já jsem velmi ráda, že vás mohu přivítat opět u živého vysílání. Mé jméno je Ellen Malá, jsem poradkyně v oblasti výživy a psychosomatiky, majitelka firmy Deline Fit, která sídlí v Ostravě. A také jsem součástí nové firmy. Je to takový klub, nebo bych řekla klub, ano, lidí, kteří se rozhodli pomáhat lidem. Jsou to odborníci a lékaři a naše nová firma se vlastně jmenuje Hydrogen Club. Dnešní webinář bude na téma bolesti zad a jejich léčba a já bych velmi ráda tady přivítala jednoho z odborníků, který se rozhodl rozšířit řady Hydrogen Clubu a je to primářka Jana Vlčková, kterou tady vítám dnes a je to primářka oddělení rehabilitace Městské nemocnice Ostrava Fifejdy. Já bych sem, samozřejmě dnešní večer bude celý tady o ní, jakoby vzácný host, kdy můžete po celou dobu nám napsat dotazy. Díky tomu, že už jsme webinář inzerovali s předstihem, tak máme opravdu hodně dotazů, které nám přišly prostřednictvím e-mailu. Ale máme tady asistentku, takže pokud budete chtít s námi online chatovat, tak budeme velmi rádi za vaše dotazy. Já bych nyní předala slovo Janě Vlčkové, aby se nám představila trošičku, abyste věděli i na co se můžete ptát, co vlastně vám může nabídnout a pak můžeme přejít k nějakým dotazům. Děkuji za slovo, dobrý večer. Jak již bylo řečeno, působím na oddělení léčebné rehabilitace v Městské nemocnici Ostrava. Toto oddělení, jak již napovídá název, tak se zabývá vlastně navrácením pohybového zdraví pacientům. To je vlastně náplň rehabilitace. Má praxe je už asi tak 25 let. Nezabývám se pouze medicínou jako takovou, ale kombinuji vlastně ty své terapeutické postupy i s východní medicínou, to znamená aplikuji akupunkturu, akupresuru, další metodiky, které jsou s tímto směrem spojené. Potom se zabývám i lymfologií, obezitologií, takže ta škála mého působení je dosti široká. A samozřejmě ještě spolupracuji i se sportovci, protože jsem členem vlastně společnosti sportovní medicíny, který nebo tato společnost se zabývá právě terapií a vyšetřováním sportovců. Já myslím, že už jsem se chlubila dost, takže můžeme přejít k nějakým dotazům. Ano, právě sportovní medicína byla to, co nás vlastně více pracovně spojilo, protože sídlí vlastně v tom objektu jako firma Deline Fit. Takže děkuju za představení. Ráda bych přišla nyní k dotazům. Zeptala bych se úplně, teď bych možná položila jako první dotaz ten svůj vlastní, kdyby jsem se chtěla zeptat za tu svou praxi, kterou vlastně máš. Víme dobře, že žijeme v nějaké době velmi uspěchané a plné stresu. A nevím, jak to cítíš ty i v dnešní době, jestli opravdu ty bolesti u těch lidí se podstatně stupňují taky i díky tomu, že jsou opravdu velmi vyčerpáni a necítí se dobře. Určitě je to dáno i dobou. Tím, jak doba je přetechnizovaná, v podstatě méně se hýbeme, máme méně takového toho spontánního pohybu, kdy když si vezmeme, když jsme byli malí, tak jsme přišli ze školy, hodili jsme aktovku někam do kouta a šli jsme ven. V dnešní době děti přijdou ze školy, bouchnou aktovkou do kouta a zapnou si počítač a sportují na počítači. Takže už vlastně ty malé děti mají trošku jiné návyky, co se týká pohybu. A pak samozřejmě ten stres, všechno je rychlejší, komunikujeme rychleji. Určitě před takovými 20 lety bychom tady neseděli a nepovídali si. Přece jenom ta
ta komunikace je strašně rychlá, pořád jsou na nás kladeny další a další nároky. To samozřejmě sebou nese stres a stres se projeví i na tom pohybovém aparátu, protože když si šáhnete tady na trapezové svaly, tak tam krásně cítíte, jak jste napětí, jak jste ve stresu. Takže ano, ta doba sebou nese i vlastně takové ty nároky na celý organismus, takže není to jenom zase samozřejmě ten pohyb, ale určitě se na tom podílí i výživa. To zase je tvoje parketa, takže o tom bychom se taky mohli pobavit. Ale obecně bych řekla, že lidé více telefonují, více mailují a méně se pohybují. S tím naprosto souhlasím a velmi ráda ještě jednou zopakuju webinář, který se mi velmi líbil o účincích, nebo účincích spíše o dopadech dlouhodobého stresu na lidský organismus, protože mnozí lidé vůbec neví, že ten organismus reaguje na krátkodobý stres úplně jinak než na ten dlouhodobý, který je takový opravdu pomalý a jistý zabiják u mnoha lidí, kteří prakticky až vyhoří třeba buď pracovně nebo psychicky, protože ty orgány fungují úplně jinak. Takže dobře, přejdeme už k těm dotazům, které jste nám zaslali prostřednictvím e-mailu. Tady je takový základní dotaz, co se skrývá pod bolestmi zad, co se tam vlastně dá všechno zahrnout. Na bolesti zad se dá svést spousta věcí. V podstatě bolesti zad jsou i jedny z nejčastějších příčin pracovní neschopnosti. Mohou to být jednak bolesti, které jsou způsobeny nějakou jakoby funkční poruchou, pak jsou to degenerativní onemocnění a samozřejmě pak i ta psychika nebo zase další metabolické onemocnění se mohou také projevit jako bolestmi zad. Takže těch příčin je mnoho a ne vždy to musí být vlastně jakoby, nebo musí se to projevit tak, že je to strukturální změna. To znamená, nemusí to být vždycky nějaká zlomenina nebo úplně nějaká už degenerativní změna, která se projeví na rentgenovém snímku, ale mohou to být i takzvané funkční blokády, kdy právě, když jsme se bavili o tom stresu, tak na ten stres reagují svaly se víceméně zatnou a mohou vést k tomu, že posunou jednotlivé ty segmenty proti sobě, může dojít k funkční blokádě a je to potom takový začarovaný kruh. Takže to můžeme vidět pod bolestmi zad, nebo potom ty zmiňované degenerativní změny, to už hovoříme o osteoartróze, kdy dochází k opotřebování těch chrupavčitých obalů, které jsou třeba na povrchu jednotlivých obratlů. Pak se snižují vlastně ty meziobratlové prostory, obratle k sobě sedají a meziobratlová ploténka trpí, takže ztrácí, čím jsme starší, tak ty ploténky vlastně ztrácí vodu, stávají se křehčími, když na ní působí čím dál větší tlak, který si ale způsobujeme sami tím, že se málo hýbeme, více sedíme, takže ta ploténka může i prasknout. Tu ploténku si můžete představit jako takový ten gumový bonbon, který je prostřed, má takové to jaderko naplněné tekutinou. Když do toho kousnem, tak to jaderko vlastně vyteče. Tak podobně se chová i ta ploténka. A pak můžeme hovořit o výhřezu ploténky. No a to může být další příčina, která přivede toho pacienta do ordinace lékaře s tím, že má bolesti zad. Čerpávající odpověď. A takových bude tady více těch dotazů, kdy to můžeme rozšířit. Je tady hezký dotaz, který můžu i z části odpovědět trošku já. Vidíte v bolesti zad i příčinu nesprávné výživy? Určitě. Já si myslím, že tady si můžeme spolu notovat.
Samozřejmě, že ten klient nebo kdokoliv z nás, když se špatně stravuje, může to vést následně k obezitě. Obezita znamená nárůst hmotnosti, větší zatížení vlastně všech těch váhonosných kloubů, takže kyčlí, kolen. Samozřejmě, že se to projeví i právě na těch zmiňovaných bolestech zad, pacient má bolesti v bedrech. Ale není to jenom obezita, může to být i některé zánětlivé onemocnění v trávicím traktu. Například onemocnění jícnu se může projevit reflexně bolestí mezi lopatkami. To samé může být i nějaké onemocnění žaludku, také se může projevit vlastně v dolní hrudní páteři. Takových věcí je víc, to už je potom ta vlastně taková ta reflexologie, ale samozřejmě zase to musíme otočit. Ne každá bolest mezi lopatkami signalizuje onemocnění jícnu, nebo ne každá bolest na hrudi znamená bolest v rámci nebo příčinu jenom někde v segmentu hrudní páteře. Tam je potřeba potom udělat velmi dobrou anamnézu, pečlivé vyšetření, protože bolesti na hrudi mohou signalizovat onemocnění srdce, samozřejmě infarkt, může to být onemocnění plic a podobně. Takže ne vždycky všechno je jenom jednoznačné, ale ano, určitě i styl výživy se může projevit právě na bolestech zad. Tady, jestli mohu doplnit ze svého úhlu pohledu, tak samozřejmě, jakožto výživová poradkyně právě s těmito lidmi mám také svou zkušenost. Jistě, že obezita, nadváha bude způsobovat zátěž páteře a vůbec svalů a tak dále, takže ta bolestivost tam samozřejmě je i z tohoto důvodu. A potom jsou ty další věci, jak jsi tady nakousla, jednotlivé onemocnění trávicího traktu. Já mám svůj příběh, protože jsem celiak a mám opravdu velké hodnoty alergie na lepek. To znamená, si vůbec nemohu dovolit jíst stravu s lepkem. Přišlo se na to před několika lety, shodou okolností. Takže kdysi, bohužel dávno, jsem to jakoby neřešila, nevěděla jsem o tom a měla jsem obrovské bolesti. Právě tady té šíje, tady té krční páteře a tak dále. Vůbec se nevědělo důvod, samozřejmě šíli rentgeny, obratle a tak dále. Jistě, že se musí začít hledat příčina. Ale právě tím chci říct, že mnohdy i ty alergie na určité potraviny vlastně způsobují bolesti celého organismu, třeba včetně páteře. Takže i to, když ten člověk si vlastně jakoby udělá nějaké testy na alergeny, je taky velmi důležité, protože všechno prostě spolu souvisí. Takže to bylo opravdu můj příběh, že ne sklepu, mě nebolí nic a opravdu jsem se obrovsky ulevila v tom, když jsem tu stravu změnila. Další věc je samozřejmě ještě další otázka výživy jako takové, protože tak jako jsme se bavili tady o tom, že je doba, kdy nemáme moc čas na něco, také si přiznejme, že úplně potravu nebo potraviny nemáme až tak kvalitní a té výživy už tam není tolik, co tam bývalo před několika lety nebo 7 lety, 10 let. Takže lidé třeba můžou být i obézní nebo vypadat dobře, ale jsou třeba podvýživení. To je další věc, kdy opravdu dneska díky krevním testům je to krásně vidět, nebo vyšetření, pozorování kapky krve, také je to krásně vidět, kdy jsme podvyživeni nebo nám chybí některé prvky v těle a třeba i stabilně díky dnešnímu způsobu života, což samozřejmě taky není dovyživené, kosterní systém a tak dále. Takže tady jenom zase můj úhel pohledu taky bych doplnila, že to opravdu i ta výživa tam tu roli hraje. Určitě ano a samozřejmě do toho patří i pohyb. Protože když se budeme bavit o metabolických onemocněních, tak určitě jedno z nich je osteoporóza, což je řídnutí kostí, nedostatek ukládání vápníkových iontů do kostí. A tam je jednak velmi důležitá výživa, mít dostatek vlastně potravin anebo suplementů, které nám ten vápník vlastně dodají do našeho těla.
Ale nejde to tak, že si vezmu tabletku vápníku, lehnu si na postel a budu čekat, že on se mi tam pěkně zabuduje. Ba naopak je potřeba, aby se ten člověk hýbal. Nejlépe chůze, nějaká pomalejší, ale určitě je potřeba zatížit ten kosterní systém právě pohybem, aby se ten vápník krásně zabudoval zpět do těch kostí. Takže, jak se říká, všechno se vším souvisí. Jasně. Přesně tak. Teď trošku odbočím, je tady hezký dotaz nějaké divačky, která zřejmě trošičku nastudovala tvou profesi. A píše tady, vím, že se zabýváte i metodami východní medicíny. Kdy se rozhodnete pro léčbu pomocí akupunktury? Jak se rozhodujete, kdy a jakou metodu použít? Je akupunktura a akupunktura. Samozřejmě jsou lidé, kteří se zabývají opravdu čínskou medicínou, tudíž k akupunktuře přistupují jako k celku, k součásti té čínské medicíny. Já spíše využívám akupunkturu jako reflexní terapii. Samozřejmě, že vycházím z principu čínské medicíny jednotlivých drah, ale spíše to kombinuji s tou zase kuchařkou rehabilitační. Takže to mé rozhodování je takové, že nejdříve si pacienta vyšetřím, zjistím, nebo snažím se o to, abych zjistila, kde je ta příčina. A určitě akupunktura není úplně ta první metoda, kterou použiju. Takže určitě nejdříve si, omlouvám se za to, ale ošahám toho pacienta, zjistím, kde má různá svalová napětí, jak vypadá rozvíjení jednotlivých segmentů páteře a buď ji předám do péče fyzioterapeuta, anebo potom se mu věnuji sama. Některé ty spazmy nebo ty stahy těch svalů se dají ošetřit manuálně, takže jemnou takovou masáží, přesně cílenou. A když ten sval stále vzdoruje, tak potom přicházejí na řadu jehličky a dáme se touto cestou. Já se ještě doplňkově jenom zeptám. Potom takový člověk, který se rozhodne pro tu akupunkturu, tak zase, aby to jakoby ta léčba proběhla, aby byla jakoby dostatečná, tak musí být určitě opakované nějaké terapie, že? Většinou se doporučuje 10 sezení. Já mám trošku jiný manuál, uděláme 5 sezení a po těch 5 se klient sám rozhoduje, jak se cítí, jestli budeme pokračovat dál, nebo se změníme nějak tu terapii. Ale vesměs se pohybují ty léčebné kůry v 5 až 10 sezeních. Nevím, jestli výhoda nebo nevýhoda, ale tato terapie není hrazena právě ze zdravotního pojištění, takže si myslím, že i toto hraje trošičku roli v tom, jestli se ten pacient nebo klient rozhodne pro tuto terapii, protože si ji hradí sám. Jasně, děkuji. Tak, další dotaz, takový hezký dotaz, jak by měla vypadat prevence, aby nás nic nebolalo. Já myslím, že už jsme to trošku nakousli. Určitě je důležitý stravovací režim a pak pohybový režim. Je dobré pravidelné cvičení, nejlépe aspoň 3x za týden věnovat se nějaké pohybové aktivitě, nejméně tu hodinu. Nemá cenu nárazové nějaké cvičení, že jednou za týden si zavřu do fitka a budu tam zvedat, já nevím, 100 kilové činky. To by určitě nám neprospělo. Takže úplně ideální je věnovat se sám sobě aspoň tak tu půl hodinku, hodinku denně. A to, ať už se jdu projít, ať mám takový ten takzvaný habituální pohyb, to, o čem jsme se bavili na začátku, jdu se projít, nemusím nikam běhat, není to nutné, stačí opravdu
nějaká chůze v takovém příjemném tempu, jak říkají odborníci, prostě můžu se u toho bavit se svým protějškem a nemusím teda u toho být opravdu zadýchaná, takže lapám po dechu, to určitě ne. Takže ta chůze si myslím, že je úplně to ideální. Pak samozřejmě jsou různá cvičení, která vedou k harmonizaci jak psychiky, tak samozřejmě toho fyzična, ať už je to tai chi, ať je to qigong, nebo potom ty novější metodiky, které vycházejí vlastně z rehabilitačního nějakého cvičení, ať je to teď propagovaná metoda SM systém nebo Pilates, ať si klient vybere cokoliv, ale ať je to pravidelně, ať to není prostě nárazově. Teď jsem se rozhodla, dneska půjdu do fitka, tam se zničím a další 14 dnů už nedělám nic. I ze své praxe mohu zase tady doplnit něco, protože pokud lidi přijdou něco jakoby ze sebou dělat, že se necítí dobře, tak je to i o tom, že nemají čas jakoby na sebe, na tu svoji nějakou hodinu. A tak jak říkáš, každý potřebuje jiný druh pohybu, každopádně je základ hýbat se, protože si myslím, že pohyb je docela základ života. K tomu jsme byli asi stvořeni, abychom se hýbali. A zase dnešní doba je o tom, že hodně času trávíme v sedě někde v kancelářích, to jako my tady teď. Určitě se tam projít potom. Ale je to i o tom, že každý má rád jiný druh pohybu. Mělo by to být příjemné a tomu člověku blízké. Samozřejmě pak je další odvětví a to jsou ti vrcholoví sportovci, ke kterým se za chvíličku taky budeme, jakoby vrátíme určitě. Tak, teď se zeptám úplně z jiného soudku. Pomáhají při bolesti zad i lymfatické masáže, tady píše klient? Úplně, že by se aplikovaly lymfatické masáže pro diagnózu, já nevím, lumbalgie, bolesti bederní páteře, určitě ne. Nicméně mohou se použít, když má ten klient třeba otoky dolních končetin. Tím pádem ty končetiny jsou těžké a opět je namáhána bederní páteř, tak tam určitě bych lymfodrenáže doporučila, ale někdy mohou pomoci, když je nějaký problém v malé pánvi, je to třeba po nějaké léčbě opravdu rakoviny, onkologické prostě nějaké terapie, tak tam bývají otoky i v oblasti beder, tak tam pokud prostě ta onkologická terapie již proběhla, pacient je už ve stabilizovaném stavu, to znamená, již nedochází na chemoterapii nebo na radioterapii, tak tam může lymfodrenáž určitě pomoci. Být použitelný. Tak, o plotinkách jsme už tady něco hezkého slyšeli. Krásně jsem to vysvětlila. Je tady přímo dotaz nějakého pána. Bolí mě plotinky, co s tím mohu dělat? Tak musíme si uvědomit, že ty plotinky máme opravdu od hlavy až skoro dolů k zadečku. Takže pán by to měl zacílit lépe, které ty plotinky ho bolí. Ale vesměs, když přijdou klienti a řeknou, že je bolí plotenky, tak myslí tím bederní oblast. Je pravda ta, že v této oblasti páteře bývají meziobratové plotenky nejvíce namáhány. Velmi často tady potom nacházíme právě ty zmiňované výhřezy. Ten výhřez plotenky zase má své hranice, kdy nebo podle velikosti výhřezu nebo vyklenování té plotenky potom cílíme tu terapii. To znamená, když ne každý výhřez znamená prostě operaci. Můžeme se tomu věnovat opravdu konzervativně, to znamená opět se vracím k tomu, o čem se tady celý večer bavíme. Zacílit to na pohyb
ale pohyb, který bude adekvátní, to znamená, nejdříve toho pacienta se budeme snažit zbavit bolesti. Ty bolesti mohou být buď lokalizovány do toho segmentu, nebo mohou vyzařovat dolů do končetin. Někdy toho pacienta k lékaři přivede spíše to, že ho bolí, když se budeme bavit o bederní páteři, takže ho bolí dolní končetiny. A hrozně se diví, že lékař mu vyšetřuje bederní páteř, protože si musíme uvědomit, že jak máme poskládány obratle, tak uprostřed prochází mícha, z které vycházejí nervy, které zásobují právě dolní končetiny. A tam, když ta ploténka tlačí na ten výstup toho kořene toho nervu, tak on se brání a vysílá špatné signály do těch svalů dolních končetin a to nás potom bolí. Mm-hmm. Já když to vysvětluji pacientům, tak to připodobňuji k tomu, že když zalíváte zahradu hadicí a přišlápnete si tu hadici, tak ta voda buď teče méně, nebo neteče vůbec a to samé udělá ta ploténka právě s tím nervičkem. Takže proto potom ten signál teče buď méně, nebo přestane téct, což je úplně špatně. Ale pokud je tam ta šance, že to jenom vystřeluje, tak se tady můžeme vyžít my, fyzioterapeuti a rehabilitační lékaři. Můžeme tomu pacientovi nabídnout celou tu naši škálu. Ale samozřejmě my potřebujeme, aby ten pacient s námi spolupracoval. Nejde to udělat tak, že přijde, lehne si na lehátko, tady mě máte a něco se mnou udělejte. Musí se snažit taky. To znamená, musí upravit svůj jídelníček, pokud je obézní, tak je fajn, kdyby něco určitě ubral z té své hmotnosti a potom se nemusí, ale měl by se řídit těmi radami a začít se starat o ten svůj pohybový aparát. To cvičení už je potom koncipováno vlastně přímo na jeho tělíčko, na jeho problém. Takže nevím, jestli jsem teda pánovi tak to odpověděla a jestli je to, co chtěl slyšet. Určitě, pokud bude chtít něco dál jako blíže specifikovat, samozřejmě může nám napsat na e-mailovou adresu, kterou určitě najde nás v našich stránkách www.hydrogen.hu. Další dotaz, to už jsme tady vlastně řešili, o tom se tady celou dobu bavíme, jestli jste toho názoru, také toho názoru, že pohyb je velmi důležitý. Ano, jednoznačně, ano. Určitě. A zase je důležité, jaký pohyb. Určitě jinak se bude pohybovat 20-letá mladá slečna, která nemá vůbec žádné problémy. A jinak se bude pohybovat, dejme tomu, 60-70-letá dáma, která má problémy s kyčelními klouby nebo s koleny. A je to vždycky o té povaze, o tom nasazení a orientaci toho jednotlivce, protože mám pacienty, kteří mají 80 let a lyžují, chodí po horách, ale samozřejmě mám i ty 20-leté, kteří se sotva dobelhají do ordinace. Ale tím chci říct, že bychom se neměli přetěžovat a zase je to o tom pěkně si nadozovat ten pohyb. Když budeme pravidelně cvičit, budeme se pravidelně hýbat, tak potom není problém, abychom zvládli i nějaké třeba vysokohorské túry. Ale je to o tom tréninku, o tom, jak budeme to své tělo a v tomto případě ten pohybový aparát otužovat, tak abychom byli v pohodě a nemuseli potřebovat třeba rehabilitační lékaře. A tady bych zase i já trošku přidala, protože já jsem velmi ráda z té své praxe, když ke mně přijdou lidé třeba obézní nebo se necítí dobře, třeba i diabetici, to je jedno, už jsou v nějaké fázi prostě nějaké nemoci. A teď je potřeba s tím něco dělat. Takže jakoby zase z mého úhlu pohledu je potřeba, aby ten člověk nějak zhubnul, změnil životosprávu a začal i cvičit, protože ten pohyb je prostě rozproudění metabolických procesů.
Ze začátku to je někdy těžko u lidí, tak jak to říkáš. Každý musí dělat pohyb úměrně tomu, v jakém stavu se nachází. Mohu říct ke svému jakoby potěšení, že potom ta druhá fáze, když ten člověk prostě něco se sebou dělá nějaký ten čas a přejde do té fáze, kdy tomu říkám, pochopí, že obrovsky může mnoho změnit, když to vezme do svých rukou. Chce to akorát nějaký čas, kdy potřebuje toho někoho, kdo mu nějakým způsobem pomůže. A poté se stane ten pohyb pro něho radostí. A ať je v jakémkoliv, jakoby, jestli to je schůze, jak říkám, nebo je to cvičení nějaké v posilovně nebo jízda na kole, je to různé, ale ten člověk pokud zhodí, tak nabíde energie, pokud se vyživuje, nabíde energie a vlastně má více energie na to, aby ten pohyb byl schopen dělat a ještě tím vlastně nabíde více energie. Takže to pořád o tom pracovat na sobě, ozdravovat se tímto způsobem. Ale tím, pardon, tím nechci říct, že všichni musíme mít krásný štíhly. Jasně. Je spousta lidí, kteří mají nadváhu nebo jsou i v tom pásmu obézních, ale mají ten pohyb. A někteří naši obezitologové říkají, že je lepší být fit a můžeme být fit, než naopak. Tady samozřejmě zase jako ta výživová poradkyně, řeknu to z toho úhlu pohledu, je to těžší akorát to tělo. Ano. A samozřejmě potom, více natřel. Potom i třeba časem nemocnost může být častější, ale to je všechno zase ten úhel pohledu. Určitě je nejdůležitější být zdravý a být v pohodě psychicky, to každopádně. Další věc. Jaká cvičení jsou vhodná? Tak to jsme skoro probrali, takže nevím, jestli ještě něco by si k tomu dodala. Možná rehabilitační cvičení, nevím, jak to dotyčně myslel, jestli to blíže zase specifikuje někdy takový dotaz. Můžeme k tomu přistoupit zase trošku jinak. Samozřejmě rehabilitační cvičení je široký pojem, takže je to spíše zase ten individuální přístup k tomu pacientovi. A řešit ten jeho momentální problém, ale obecně nemohu říct, které cvičení je úplně to nej. Teď se propaguje třeba Nordic Walking. Je to chůze s těmi holemi. Nicméně není to jenom taková ta chůze, jak prostě vezmu holky a pochoduju, protože Nordic Walking má svá pravidla. Není to vůbec jednoduché naučit se chodit podle tady této metodiky. Je to hodně energeticky náročné a pokud někdo se tomuto věnuje, tak určitě je to dobře, protože zapojí v podstatě všechny svaly v těle a naučí se u toho i dýchat, krásně rozvine hrudník. Takže jsem říkala, že je to i energeticky náročnější v tom smyslu, že vlastně zapojí celé to tělo. A když se někdo rozhodne, že by chtěl začít upravovat svoji hmotnost, tak tento druh pohybu si myslím, že je úplně ten nejoptimálnější. Pokud nezvládne metodiku Nordic Walking, vůbec to nevadí, nemusí prostě zahazovat tyčky někam do kouta, ale stačí, když to pojme jako trekking, bude chodit, bude mít vlastně takovou tu čtyřdobou chůzi, zapojí všechny čtyři končetiny a opět zase zapojí všechny svaly, rozvine krásně hrudník a myslím si, že toto je cesta, jak vlastně využít takový ten fyziologický pohyb, který nám byl dán do vínku. Jsme bipedální, to znamená, chodíme po dvou, tudíž ta chůze je nám dána a je pro nás přirozeností. Tady u tohoto sportu nebo pohybu si myslím, že ještě krásné to, že je provozován v přírodě a většinou na zdravém vzduchu, na horách třeba. Takže když teď musím se trošku odponovat, protože potkávám spoustu lidí,
spíš tady v Ostravě i ve městě, takže úplně jako ano, ideální to je, když se dostaneme ven. Ale už i to, že se lidé, a dokonce jsou to starší lidé, které potkávám a chodí s těmi hlukami, tak si myslím, že to je hrozně pozitivní, je to fajn, že i tihleti lidi, kteří si myslím, že mají třeba problémy s kyčlema nebo s kolenama, že opravdu se tomu pohybu věnují. Určitě. Tak, další dotaz. Objednací doba na rehabilitaci je dlouhá, co mohu pro sebe mezi tím udělat? Tak to s tím souhlasím docela, no? Protože těch lidí, kteří mají problémy s pohybovým aparátem, s bolestmi zad, o kterých se tady bavíme celou dobu, stále přibývá, tak i proto jsou ty rehabilitace tak zaplněné a vlastně ten zdravotnický personál to nestíhá. Ale je spousta zařízení, která poskytují nějaké takové adekvátní terapie, nebo je spousta fyzioterapeutů, kteří, když to řeknu tak lidově, dělají sami na sebe, poskytují velmi kvalitní péči. Ale je to problém v tom, že nemají třeba smlouvy s pojišťovnami a u nich si to musíme uhradit. A teď se nechci nikoho dotknout, ale prostě když máme vydat penízky za své zdraví, tak ne vždycky jsme k tomu svolní. Takže ano, určitě objednací doby na rehabilitace jsou velmi dlouhé, ale pokud někdo má ty problémy a cítí se opravdu hodně špatně, tak není nic jednoduššího, než si najít prostě terapeuta, který je ochoten mu pomoci, byť za úhradu. A třeba dříve. A dříve. Tak a pokud je ten dotaz koncipovaný zase trošičku jinak, jak si pomoci sám sobě si v domácím prostředí, určitě zase nějaké dechové cvičení, protahovací cvičení, může si nahřát to místo nějakým polštářkem, teď se dostanou koupit různé nahřívací polštářky, může si udělat domácí nějakou koupel v různých solích, které jsou taky běžně na trhu, takže takovou jakoby samoléčbu. A nebo potom může vyhledat i nějakého maséra, ale tam bych byla opatrnější a raději bych si zjistila, jakou pověst ten masér má. Tím se nechci nikoho dotknout, ale prostě zjistit si, aby nám to neublížilo, protože někteří maséři v dobré víře zkouší imobilizace, manipulace a to jim do rukou nepatří. To patří opravdu do rukou odborníků, jako jsou neurologové, rehabilitační lékaři, potažmo fyzioterapeuti. Takže tam bych byla hodně opatrná, ale samozřejmě může si klient pomoci i tímto způsobem. Jasně. Tak, teď tady mám takový dotaz, jaké nejčastější problémy mají sportovci a co byste jim doporučila jako prevenci? Tak tady potom tak, abych i ze svého úhlu pohledu něco řekla, protože pracuji taky s vrcholovými sportovci právě díky té naší spolupráci. Takže jak to vidíš? Říká se, že sportem k trvalé invaliditě. Je pravda ta, že přece ta sportovní činnost se teďka posouvá stále výš a výš. Jsou na ty sportovce kladeny větší a větší nároky. Když se podíváte na listiny výsledkové, prostě mezi tím prvním a já nevím, desátým jsou úplně minimální rozdíly. Jsou ti sportovci hodně přetěžováni a některé sporty jsou takzvaně jednostranné. To znamená, třeba tenisti mají problémy s ramenem, s loktem. Zatěžují stále jenom jednu stranu.
určitě volila nějaké kompenzační cvičení, abych krásně zapojila i tu druhou stranu, aby se rozvinul zase hrudník, aby přece jenom i ta strana, která je namáhaná, aby zrelaxovala. Takže určitě kompenzační cvičení, které by odpovídalo tomu sportovnímu zatížení. Jo, když si vezmeme fotbalisty, mívají hodně zkrácené svaly dolních končetin. Plavci zase tím mívají opravdu hodně přetížená ramena a byť se to nezdá, tak mají i problémy v přechodu mezi hrudní a bederní páteří, protože oni se pohybují v jiném prostředí. Oni jsou jako kdyby ve stavu bez tíže, že přece jenom jsou pořád v té vodě, takže tam taky dochází jakoby k rozpojení toho horního dolního trupu. Takže pro ně by bylo zase dobré nějaké cvičení na suchu, v tělocvičně, aby opravdu se ten organismus nebo ten pohybový aparát zatížili trošku jinak. Takhle bychom mohli postupovat od jednotlivé disciplíny k další, ale obecně se dá říct, že by potřebovali kompenzační cvičení, které by vyvážilo to jejich zatížení, které podstupují každý den. A ne všichni sportovci si to uvědomují a neuvědomují si to někdy ani trenéři. A právě na sportovní medicíně se snažíme je trošičku i edukovat a vést tady k téhleté, nebo nastavit jim tuto cestu. A když potom mají ty kompenzační cvičení, tak vlastně dochází k daleko méně výskytu nějakých úrazů, které jsou méně četné a ti sportovci potom také podávají i větší výkony. Naprosto mluví mi z duše, protože já to vidím z toho svého úhlu pohledu, kdy ke mně třeba přijdou sportovci, že nepodávají dobré výkony a neví proč. A jak už říkám, její strava je zdroj energie. Je opravdu velký tlak na výkon v té sportovní oblasti, tak jako žijeme my hekticky, tak i tam je docela velký tlak na výkon, jak to takhle poslouchám. A málo kdy právě to vedení v uvozovkách nechápe, že ten výkon podává ten dotyčný člověk, že potřeba, aby on byl v pořádku, že to není stroj, a že potřeba, aby to tělo fungovalo dobře. Takže velký důraz je potřeba klást na tu výživu, o to víc, když je tak přetížené to tělo, takže tam ta výživa je prostě nutností, suplementace určitých doplňků potravinových každopádně. A myslím si i ten čas na tu regeneraci. Protože přesně pokud ten člověk nemá čas regenerovat, má několik tréninků za den a hekticky funguje, ještě nemá čas se pořádně najíst, takových opravdu jsem měla docela dost. Mladý člověk to relativně neřeší, ale přesně pak jsou ty důsledky v tom pozdním věku, kdy prostě ty úrazy jsou, protože to tělo není vyživené, není prostě připravené, odolné vůbec takové fyzické zátěži. Takže i z hlediska tady toho vyživy, rekonvalescence, regenerace, je to velmi důležité. Je to důležité, protože vlastně sportovci jsou nejhorší pacienti. Oni chtějí okamžitě, teď hned, nejlépe včera, aby už zase mohli nastoupit na led, na kurt a podobně. A nedají tomu tělu čas na tu regeneraci. Když se prostě tomu nevěnuje, tak ano, my jsme schopni udělat zázrak málem, aby ten sportovec šel co nejdříve na ten svůj kurt, led a podobně, ale ono se mu to vymstí. To ten segment, který je poraněný, který neměl čas se zahojit, tak je slabý. Jo, a stává se to takovým tím nebezpečným místem na jeho těle, když dojde k dalšímu nějakému kontaktu, konfliktu, tak to místo prostě zase povolí. A ten sportovec je zase na tom hůř. A co se týká té výživy, pokud opravdu ten sportovec je dobře edukovaný,
má dobrého výživového poradce, je nastavený dobře jídelníček, tak nepotřebuje suplementy. Ale bohužel ne vždycky ten sportovec je schopen dodržet ten stravovací režim. A potom, když se udělají nějaké krevní rozbory a zjistí se, že některé jonty mu tam chybí nebo některé vitamíny, tak potom opravdu nastupuje ta suplementace v podobě nějakých přípravků, které jsou povoleny. Přesně tak. Tam jako hodně bych doporučovala tu alkalizaci, která je prostě potřeba v tom těle. A tak, jak si řekla, není čas na to pravidelné stravování a kvalitní třeba i stravování, aby tam opravdu ty živiny v tom těle byly. Takže to určitě s tebou souhlasím, tak to prostě je u těch sportovců. A tady je další dotaz a to už jsme tak nějak nakousli o těch poltenkách a o těch různých bolestech zad. A tady se ptá jistá paní, kdy už je nevyhnutelná operace páteře. Vlastně kdy je ten zlom, kdy opravdu už se nedá pomoci a musí se operovat. Taky je to individuální, protože takový nějaký, nevím, kompromis nebo prostě nějaké kritérium je, kdy poltenka je více než 6 mm vysunutá teda ze svého místa. Ale ne vždycky je toto signálem k operaci. Je to tak, jak jsem hovořila o tom, kdy ta poltenka uskřinuje ten nerv. Tam se musí udělat další vyšetření, nakolik ten nerv je porušený. Takže se dělá takzvané EMG, kdy se zjišťuje to takzvaná ta vodivost toho nervu. Tam se zjistí, nakolik je ten nerv poškozený a to teprve vede k dalším diagnostickým krokům a rozhodováním, jestli teda operovat nebo neoperovat. Není to tak, že řekneme dobře, máš výhřez 6 mm, běž na operaci. Zase zdůrazňuji, je to hodně individuální a musí se udělat řada vyšetření to zobrazovacích metod od právě toho EMG, ale stejně nejdůležitější je klinika. To znamená, jak ten pacient vypadá, když přijde ke mně do ordinace. Jestli opravdu má poškození toho nervu tak, že mu ta dolní končetina nefunguje, přepadává mu špička, nepřitáhne špičku. Je tam spousta diagnostických metod, takže je to velký balík rozhodování, zda k operaci ano nebo ne. Ale zažila jsem ve své praxi pacienta, který měl výhřez ploutenky 9 až 11 mm, nechtěl na operaci, začal opravdu pravidelně cvičit, začal se o sebe starat a do dneška na tu operaci nemusel. Takže není přesný úzus, kdy na operaci jít nebo nejít. Vždycky se klade důraz nejdříve na tu konzervativní cestu a pokud ta selže a opravdu ten pacient má velké problémy, tak potom se přistupuje k té operativě. Tady se mohu já říct svůj příběh, nebo ne svůj. Příběh si jedné pacientky, která přesně byla na rozhraní tady tohohle. Zdají na operaci při výhřezle potence. Byl to opravdu velký problém psychicky a velké přetížení vrchova sportovkyně, kdy opravdu neměla čas se správně stravovat, měla děti. Neměla prostě na sebe čas. Bylo to přesně o tom, že jsme vlastně pracovali na tom, aby si prostě změnila ten životní rytmus, protože jiná cesta nebyla, hrozila operace. A začala opravdu chodit nebo více se věnovala tomu té rekonvalescenci po těch trénincích a prostě dovyživila to tělo a opravdu je dneska ve stavu, kdy nemusela na tu operaci. Takže prostě je to velmi individuální, jak jsme se o tom tady bavili. Nevím, jestli máme ještě nějaké dotazy. Prakticky jsme pomalu u konce, takže
Já moc krát děkuju za to, že jsi přišla a určitě budeme pokračovat dál, jak ve webinářích, tak v další spolupráci. Já bych jen na závěr řekla ještě něco málo o tom, co plánujeme jako firma Hydroganku, nebo kde nás můžete vidět. V nejbližší době plánujeme dvě přednášky. Jedna bude 25.11. Bude to tady v Ostravě Zábřehu, kde to bude taková sobota, kde lidé nebo klienti, pacienti, kteří nás prostě navštíví, mohou vidět nejenom nás dvě, ale bude nás více, kteří budeme přednášet na určitá témata tady v Ostravě. A potom 2.12. chceme udělat akci zdraví, která už je již několikátá v pořadí. Je to v Beskydech, v malém prostředí Zionu Jurášek. A tam to bude také o tom, že to bude relaxační den, kde opravdu se budete moct dozvědět spoustu informací od nás. Bude nás více zase přednášet a odpoledne budeme dělat různé terapie. Veškeré informace se dozvíte na našich stránkách www.hydrogen.cu. A co bych závěrem řekla? Prostě přejeme vám hezký večer a brzy na viděnou. Na shledanou.